No, nie, to tam dosłownie to pisem nie. No to się tutaj było. No tak się. I to fajnie, to się było tak samo. Ja był. Ty to było tak aż zimno. One is rapping, oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always rapping, oh my god. Opravdu, myslíš, že jsme na to jako psychicky připravení? Jo. To je dobrá otázka. Velmi dobrá otázka. Tak jo, tak jdem na to. Uklidníme se. Tak, ahoj, já jsem Pavlík, který mám z dnešního videa. Tady za mnou Paterino i Marťan, který se vrátil z Marsu. Au. Ahoj. Jo. Klasický jeho pozdrav. Čau. Tak, jdem dělat clay block, jenom zatím nevím jak. Dobře. Tak to je dobrý. Asi z písku? No, je to nejspíš nejvíc možný. Děkuji za vodu. Ty máš vlastně ten kbelík. Já vím, já si říkám bůh vody. Kam to zmizelo? Kam zmizel ten písek? To nevím, to jsem ti neukradl. Hele, nemáme clay teda už. A to je nějaký dust, vole, jsem to udělal na dust. A na z dustu na co? Na dust. Z dustu na dust. Z dustu zase na dust. Když to prasypám. Můžeme se ale dostat. Iron. Dostaneme clay. To, tady jsou iron scrapy. O, no stopa, tak, iron clay. Tyba, nebylo to ender perla. Shard. Redstone dust. Cože, kam? Co to je, ty vole? Mám iron scrap, hej, čau, ahoj. Počkej, já si udělám hulku na vás. Hulku, cože? Nic já říkat, že nebudu. Vy nevíte, že tady máme magii? No. Jaký magii? Jo, víme. Já jsem to zjistil v minulé s tebou ve videu. Jo. Jaké magii? Ukaž mi magii, jsem čeho před tebou. No. Placík, stone rod, tady to je spirit room. Uděláme spirit room a udělám si ho hulku. Ukáž mi to magie. Jílový blok, aha, bez jílovýho bloku neudělám ani perl. Co, chceš ochutanovou sekeru, která zní japonsky? Nevím, co jsou potřekl, ale jo. Let's keep learning about new barrel. If you place dust, place into a full barrel of water, then you will create clay. OK. Takže musíme... To zní jako japonsky. Musíme si vzít barrel. Kde máme barrel? Tady je barrel. Musíme ho naplnit vodou. Což bude trošku problém. Takže hák na opice si vezmu. Hák na opice. Tak. No, hák na opice. Tak. Máš ve svobosti hák na opice. Hák na opice, hák na opice. Tak. Hák na opice. Hák na opice. Jo, hák na opice. Hák na opice, hák na opice, dobře, ano, no, jdem dál, jdem, no, nebudu se o tom bavit. Tak, těžím tohle, aby jsme mohli mít vodu teda, aby jsme mohli konečně udělat. Máš taky saplink, navíc? Mám asi 6 saplinků. Tak mi to dej! Tady jako jeden s nám chybí. Ten, jo, mě bohl krumbač, ten clay block je v tom questu? Jo. Aha. To je tak pomalý, já si srandu. Ne. Je to pomalý. Je to pomalý, já se ti z toho ukradl vodu. Pomalý extrém. Neuděláme si víc tady těch barrelů. Ne, to je trapný. Jak se vůbec dělat ten clay? No, teď ho dělám. Jak? No, já. Musíme udělat tady v tom barrelu vodu. No. Až tam bude voda, tak tam dáme dust. A budeme mít clay. Zní to velice nelogicky, ale jdeme na to. Minulým videu 10 000 pickaxů. No. Nějak to udělal, no. No ale kde jsou ty pickaxy, teď se hoděj. Nevím. Asi půlku milionu jsme už by potřebovali. Aha, tak já jich udělám další. No. Krásně se ocek. Právě jsem udělal 11 těch věcí. Prosím tě, proč ty to si udělal? Moje muže! Dávám, sorry. Tak, máme slovo. Máme, hotovo, barel. Barel, aha, teda jednoduchý. Dobře. Máme další barel teda. Jdu dělat barely, protože... Okay. Protože proč? Prostě ne. Neuděláme prostor pro mob farmu? No, nevím.
teď hned. Abych... Proč ne? Udělal... Tak jako uděláme ten prostor a pak to postavíme. No okej, no, já se tady teď snažím o úkoly. Tak ty dělej úkoly, Černochu tady bude kopat kobylsouny, já udělám prostor pro... Marťan. Sekva... Sekvové listy, cože? A, dobře, tak to je o ničem teda? Tak, bum. Tak, konečně, že by... Hej, ty! Slepice. Jakže se dá získat ten iron? Přes gravel, ne? Přes je. No, přes dusty. Přes dusty je nejlepší, no. A jo. To udělám jak? Dobrá otázka, já nevím. Uděláš, musíš mít kladivo. Tak já si udělám kladivo. Musíš mít... Kladivo. Teď si vem ten... Co? Tak se mu dává cobblestone, koukej. No. Teď postavím hromadu cobblestone. Tak já taky. Máš kladivo? Jo. Tak, to rozbíj kladivem. Zní to velice nechytře, ale chytře. Zní to velice pomale hlavně. No je to extrémně pomalý. A proč by se ho nic nepadá, finál? Jo už. Jo už to padlo. Ty bo, já jsem nevím. Padá ti z toho štěrk. Padá ti z toho štěrk a z toho... A pak jdeš ze štěrku na písek. Počkat, ne. Ze štěrku na hlínu. A ze hlíny na písek. A z písku na dust. Jo, takže říkáš, že tady bude hodně dlouho. No jo. Jakoby hodně, no. Hele. Tak. Yes, máme clay. Yes. Clay. Máme clay. Dostali jsme z toho něco? Mléko! Mlíko, daddy se nám vrátil! No, herdy, no. Jo, potřebujem. Herdy. Můžu opít, nebo potřebujem. Já opiju. Dík. No. Herdin well done, nám... you're doing great, but this is where things get a little complicated. Now we need to get some mycelium back in order. Jo, sorry. No. Jo, prej, sorry. potřebujeme crafty dripper. Craft a dripper and use it mycelium. Mycelium, co, vole? Chceme z útrč? Sorry. Počkej, a dripper, co je dripper? Jo, toto je dripper. Jak se to kraftí vůbec, nevím. A potřebujeme na to mlíko. A potřebujeme sklo. Klas. Počkej. Na tyto věci máme. Myslím sklo. Slepko, ser. Moc dobře, ale ser. Já tady zatím budu dělat další vodu. Mám dripper, nevím jak se s tím mám dělat teda, ale mám dripper. Tak to někam třeba chytře polož. Někam chytře teda jako. Neříkám doprostřed, no dobře. No, to je extrémně chytré. Well done, you are doing good, blablabla. Craft dripper and use it to get mycelium. Získat mycelium. Počkej, já to kliknu. Jak to vypadá vevnitř. My jsme mohli využít jenom prázdný paket a ne s tím jako milk paketem, aha. No. Ale, takže to dělá hlínu předělává na grass block, chápeš, jo. No. Uděláme si teda z grass bloku pak ještě jednu věc. To nefunguje nějak. No, protože jsi blbej a dáváš tam štěrk a ne hlínu, vole. Však tam ten štěrk je, šum tam jako, když se koukneš, tak tam je jako, Dejte mi kyblík, máš kyblík? Já nemám kyblík. To si ze mě děláš srandu! Kdo má kyblík? Já mám dva kyblíky. On má kyblík, rychle ho zabít! Kde seš, ty šmejde jeden? Dáš mi kyblík, prosím. Navol Černochu, kyblík. Vyskej kyblík, jo. Dej mi kyblík. Dej nám kyblík. Já jsem prokladil, počkej. Máš ale tady. Můžeš mi dát. Dík moc. Dej mi ten kyblík! Nedám! Dobrou pivo teda! Vůbec nevíš, okay. Vůbec nevíš, co máš dělat. A proč jak si to... Jak jsem to udělal normálně, čum, já jsem právě teďka do toho dal vodu. Můžeš mi to dát, prosím tě? Ty jsi odebral vodu z posvátný studny. Ne, tam už je Infinity, voda. Dobře. Tam už je Infinity právě.
Já už jsem ukradl od tebe tam vodu z toho barelu. Takže teď musíme počkat. Teď musíme počkat, protože kape voda na hlínu. Potom se z toho stane grass block. Dej mi ten... On dust. Můžeš vypadnout, díky. Jsem chtěl krát. No a to viděl, no. Klasika. Já velmi rád. A jeden se mi asi ukrad. Dva. No, super. Máme tady někoho, kdo krade. Potřebujeme policii. To je ta slepice. Tak se na ní podívej. Jo, jo. Veterínu zase nemluvím. Ametyst! Tak já co mám říkat? Básničku. Kopem tady. Byl jednou nebylo. Tak. A pak už nebylo. Ty vole. To díky za redstone, kámo. Sakrnu tady červa. Grassblock máme. Potřebujeme fakt hodně hlíny teď. Já bych chtěl roz... Ano, běž hledat někde jinde. Ty jeden. Aha, ne, to ale... No, chceme to teď rozrůst, prosím, jo? Aby nám udělali... Aby se tady s nám staly zvířata, protože pokud nemáme zvířata, není to dobrý. Ale já se potřebuji na to, jo, ano. Jako občas některý nejsou až taky tři, takže... omlouvám já? Se. Já? Co to mele? To jsem neřekl tobě. Mluvil jsem se do tobě. Já jsem řekl některý. Já jsem našel hlínu. Já jsem reálně našel hlínu tady. Teď přejdeme na dobu železu. O, let's go. Hele. Tak, my teď potřebujeme... Grand Quest. Takže mám dát mlíko na grass. To dává smysl, ne? To je jedno, zkus to. To nefunguje. How? Jak to, že to nefunguje? Počkej. Já to slyším nějaké sound efekty od tebe tady. Co jsi tu našel vůbec? Tak. Hej. Jo, už. Šahy na můj písek. To si děláš z mě srandu. Počkej! No. To je můj písek. Ještě za to Pogu. Mlíko mám, jo. Počkej, ty jsi tam dal mlíko, jo? Jo, teď čekáme, jak se stalo sám. Jo, já jsem tam dal svoje vlastní mlíko totiž. Ne, teď jsem tam dal mlíko. Jo, já jsem totiž v kraftění tam dal svoje mlíko. No ne, teď jsem tam dal svoje mlíko, který jsem... Oh shit, here we go again. Jo, no to jsi blbej, vole. No tak ty jsi fakt blbej, vole, kámo! Kámo, ty to budu teda z game mode, vole. No, co to je, jsem opadali. Bylo dobrý. Já jsem svoje mlíko využil při kraftění. Já třeba konal tu žádný jeho akce, který jsem udělal s tím mlíkem. Nebyl krásný. No, proč já jsem se nevěděl? Oh, ne. Game mode? No ty určitě ne. Spavně si, počkej, až se po mě kráva podojí. Počkáme na krávičku. Jo. To určitě. Žádný jde tady. Zní to jako plán. Sorry. My nečítujeme. Ano, my nečítujeme. Určitě nečítujeme. My jen chytře využíváme věci, které nám nabídnu to. To ty vole, kámo. Co je tvoříte však tady na prcej tu hlínu a počkáš si povne ta kráva? Však mám mlíko. Teď to budu hlídat vlastním tělem, vole. Až mlíko do draperu a ty. Jo, to mlíko, když tam je, tak to můžu rozbít. Ne, to byl misklikem. No to určitě, ještě jak se to podřepnul a kliklo na tohle, už máme vycelý. Já jsem nevěděl, že jsi toto ničí podřepnutí. Teď nevím, jak to mycelium teda získat, protože... Asi až to dokape. No už tady je mycelium, ale... Co and the stone crook will pick up... The stone crook. Takže... Potřebuju zas hák na opice.
Potřebujeme stáhák na opice. Dáme stáhák na opice a budeme mít ten. Tady je. Hey. Yeah. Máme klas blok. Máme trávu. Ej. Ne, kámo, ten trávu. Aha, je tady. Tak, dej ten krás blok tam, dobře. Super. Chci vidět mycelium, jak vypadá. Mycelium, jak vypadá? No. Už nikdy neviděl mycelium. No. Ukaž mi ho, prosím. Ty jsi nikdy neviděl houbičkový ostrov? A jo, tohleto, tomu se říká mycelium? Jo, to je mycelium. Aha. Tomu se říká podhoubí. Yes. No. On se přiznal, že je divný. Ty jsi divný. Harvest wheat, potatoes and beetroot. Máme, kde máme vzít beetroot, vole? To nevím, no. Dobrá otázka. Ale jako nějaké bone meal jsme jako předtím měli. Zkus se zeptat toho černocha, jestli má bone meal nebo ne. No. Tak teď uvidíte, že tady všichni budeme zdechat. Zapl jsem difficulty. Oh, let's go! Konečně mod farma bude fungovat. No, vole. Mod farma bude kolem nás. Počkej, než tu mod farmu jako úplně celé udělám. Kámo, ta bude fungovat krásně ještě s tou vodou. No, já myslím, že si budu moct udělat pancakes ironový. No. Je čas jít cobblestone, který tu jen tak leží. A kde jsi vzal to, že můžeš... Počkej, to bylo v kvíni... Cože? V knihovně? Knihovna? Prosím, jsi dělal za kvěl. Knihovna. Dobře. Hovna. A vtipný knihovna, no. No, prostě to, hovna, no. To jsme se zasmáli. A jde... Už... Jo, můžu zkusit. Basic wand, intro, nechápu, storage expansion. No, tady jsou ty. Hej, co je, které si tady můžu vzít? Proč si no? Dobře. OK, teď to máme nachystané. A fun je teďka tohleto. Botanipot. Asi endermeny tady nechceme, co? Tady je botánie, ty vole. Dobře. Porč. Material and you want to. Potřebujeme tuto platformu, no. Vytěžit tohle tu blbost, no. Budeme dělat tady něco proti pavouku, nebo se na to vyse. Pavouky se nám budou hodit kvůli stringům. No, no vlastně toto vlastně dostaneme i z těch, no. Vám. Ne, pavouky jako necháme. Okay. Why not? Cože? This is Sparta kick. Mrkev. Tak toto jsem nečekal. No. Tak čau, kámo! Ty tu nejsi vítaný. Ahoj, vítaný, já jsem Fizzy. Je tady potom mořská okurka. Tak, let's go, to si tak jde ukončit tohle video. Slepici, let's go. Ještě ne, já tady topím ohlí. Ty vole. Kámo. Tak jde ukončit to video, ale nebo ne. No. Ano. Já to ohlí, musíte počkat. Tak jo. Ne, počkám. Tak jo. Tak to je konec videa, protože kdo všechny děkuji, že tohle video sledovali. A čau.